Zdarečlí, já vás vítám u dalšího dílu. Dneska jsem tu společně s... No tak to řekni to jméno. Jo, tak... No, máme tady Šárkyho. A jsme na serveru Hypixel a hrajeme minihru, no. Šárky. Egg Wars. Je, co to je? Já to tady neznám, jo? Co to je? Ty má někdo stejný skin. Co? Do jaké jdeme barvy? Barto? To je jaká? Jo, jsme... Jo, aha, já jsem tohle už hrál. Jo. Jo, kámo, tady je nějaká čorka. To je nějaký čorka. On si vytvořil stejný skin. Pojď sem, ty maníku. Pojď sem, já tě shodím. Jo. Já nebudu s tím maníkem postiženým. Co vůbec? Hej, jedu pro železo. To je moje železo. Jako cigane, nekopnu. Já jsem mohl... Jedu hned vytvořit tu lepší. Hej, nech mi to, potom musíme vytvořit. Ježíš, to se baguje. Hej, kámo, tady je taky železo. Jo? Ne. Jasně. Proč? Já mám 22 bloků. Ty sbírej železo, já stavím. Potřebuje diamanty, co? A Taky, jak my? Jak my? Jsi tam? Tak dělej. Kámo, Lauru, jo? Máš něco? Hej, jak se... No, to musíte počítat, co Nejdete můžeš z toho dostat. Má zlato nějaký? Na tebe se čeká něco lehčího. Dělej. Jenom takové zmalinké. Hej, mám, kolik máš dia? Fajn. Kolik máš dia? OK, já mám 3. No, ty máš. A zlato chceš taky? Co je to? Ty vado! To je šmejt. Kámo, já chci průmalem. Máš bloky? Počkej, dej mi bloky. Ne! Ale já jsem cipl. Kam to není? Kolik máš dia? OK, tak to bys měl všechny rašnout. Tady se staví někdo na červený. Jaká jsme barva? Pink, že? Měl by si obnovit to zlato a nahoře jsou myslím, že dia. Ne, nejsou.
Jsou? Nejsou. Nejsou. Ne, tady na stromě. Jak by si to obnovil všechno. Aha, ty jsi skoupil toho za zlato. Hej, jak je budu říkat, jo? Hej, jeden se tam staví, máš luk? No. Je tady strašně moc diamantů. A teď to no, teď má, teď přesně má 2 stack, 1 stack. Diamant. Nedáš. O 2 nedáš. Okay, to už fakt nevím. Nejdeme, protože jsme tě zamítali o něco víc. My nejsme takový blbý, víš ty. Kde je někde kontejner? Ne. Ty jsi mě musel mít. Ok, pojďte se mnou. To bude sranda. Jo, to bude. Krásný koš. Kamo, oni mají oni si obnovili, myslím, že dia. Jo, obnovili si dia. A teď si... Hej, kámo, to je dobrá taktika. My si obnovíme dia a budeme kempit a až budeme mít dobrý věci, tak půjdeme rašnout, ne? Kámo, máme dobrou, tak 2 a tady jsou 1. Kámo, za kolik to je sekund, nebo? Někdo se staví na střed, ale na jiný střed. Hej, tam někdo ničí. No? Nevidím. Tě porozuju. O, jsem v tobě. Já hraju. Sranda. Lol. Co je? Co můžeš? Konečně. No. Já tě miluji. Co můžeš? Luk? Luk? Jaký? Když ho máme, tak si můžeme dělat s ním. No, postižen. Jo. Já miluju strašně. Kámo, tam se někdo podkopávají. Kámo, jsou na středu tam ty, yes. Takový ty blučka, jak jsi šel po nich. Kámo, oni si to ničí a je podkopávají. Kámo, oni se podkopávají. Dělej, nevšímaj se. Jeden odchází a jeden staví, dělej, musíš. Ne. Bacha, staví se, tam ti, jak mají to železný brnko, staví se na střed. Oka, neriskoval bych. Jaký je tam nejlepší brnko? No, má jeden diamantový meč. A má luk dobrý. Dělej. Nemají ti šanci. Máš ten krump? Máš? Kámo, zdrhaj. Pojď sem, ty malý bastardi. Kámo, hej, máš tam diamanty, mají tam 3 diamanty, 4 nahoře. Jo, a zlato taky. A i zlato. A i zlato mají obnovené. Jo? Mají? Kámo, co si můžeš? Hej, vzal jsi to zlatlo? Kámo, další dia 2 jsou tam. 3 dia. Nic. 4. Takže už tam je kolik zlata? 3 a diamantů je... Už musím jít domů. Ne, počkej, ty máš 4 diamanty. Jsem ráda, že jsem tady nastěhovala.
Jo, to je on. Potom. Jak to? Já jsem na... A hezky. Hej, víš kolik? Nebudeš věřit. Mají tam 8 diamantů. Kámo, tady... On to všechno vyčuroval, co? Hej, tady je hodně dia. Hej, někdo jde z vrchu. Hej, je tam ten. A víš, já natáčím, takže ti můžu pořád natáčíme. Hej, běž si pro dia. Hej, mají tam 4 diamanty. Já si vzít dia. Ne, ještě boty si s něho udělal železný. Ne, Luk se dá za dia. Kámo, pět si po dia, běž si pro dia. Běž si pro dia, dělej. Jo, měl jsi udělat železný boty, No proto. Hej, já se kouknu, jestli na tebe nějaký ten parkant. Jeden je vyprostřed. Má to, jaký směl boty, tak má celý a má kamenný meč. Bere si dia a padá. Ale shiftuj. Už padá, už nechce. Kamož. Kámo, musíš mi hrát. Kámo, jestli tě někdo sestřelí. Kámo, kolik máš? Jo? Jo, je to žlutý a jo, ten pink jde na tebe. Nic nemá. Jen železný brnko a diamant. A ničí ty ruku. Jo, skočil. Kam si... Dej tam zase ten růžovka. Jo, hej, bude se jmenovat růžovka, jo? On jde na tebe. Má v ruce Hej, víš, jak máš to? Hej, jak půjdeš, tak si dávej bacha. Ne, běž tam. Ale opatrně. Kamo, si myslíš, že tam stojí. Hej, víš, jak máš ten roh? Dívej, vidíš tady to víš, jak to... No tam, jak vzal ten blok teď. No tak tam, a když půjdeš rovně, tak si... Kámo, si tam ničí věci. Měl bys ho zabít. On se podkopal málem. Bacha, on vyskakoval.
kde? Ahoj, Šinácku. To jsem ti říkal. Hej. Hej, tak jdeme ještě jednu hru? Lobby. Hej, mě tady nejdou lobby. Já mě nejdou lobby, dobrý. Já ti řeknu. Ne. Hej, na co jdeme teď? Na co jdeme? Jdeme na N-Bars. Co? Pojďme. Co? Co? Tak jak to vypadá? Já nevím. Tak, hej, prostě na něco,